Koukejte na mě, to jsem já a moje nádherný království. Tady tak trošičku ještě musím dodělat. A tak hodím 5 lidí dátko sem, aby konečně jich začali něco stavět. No a zbytek může jít třeba kopat nějaký dřevo, to asi to nejjednodušší. Vítejte lidi u hry, která se jmenuje My Little Empire. V této hře budu mít svoje vlastní království, ve kterém se musím starat o svoje podaný a právě budu získávat ty lidi, aby pro mě pracovali. Jako třeba teď, tady doma dokonce můžou jít vystavit nějaký další baráček, aby mi třeba tady dělali nějaký meče. Tato hra vypadá jakože zajímavě, jsem docela zvědavý, kam až se jako v podstatě jako dostanem. Vlastně ve finále mi stejně furt nemusela i vytvářet lidi, to vidíte sami. Takže jo, jsem hodně dost zvědavý, kam se vlastně my dostaneme právě s tím naším královstvím a jestli třeba jako dobudeme nějaký ty jiný ostrovy nebo jak to dopadne. Pokud vám bavili, klíbíte se do lidi like jako vždycky a jdem se o to instantně vrhnout. Samozřejmě můžete hodit i odběr, protože je zadarmo a mrkněte se, když tak dole do popisku videjka na merch. Máme teďko 5 lidí u sebe a já mám 5 lidí dát momentálně sem tady na tyhle ty stromy, takže yes, oni už tady takhle vytváří v podstatě jakoby dřevo, což je docela dobrý, protože já to dřevo potřebuju potom tady na tohleto, aby se to vylepšilo. Jakože to bude ještě docela zajímavý, abych nejdřív udělal právě tyhle ty základy na tomhletom našem celém ostrově, protože tady vidíte, ještě potřebuju 3 lidi, takže potřebujeme tady odsud nějaký teda ještě, no, jednoho člověka, aby se vytvořil a dáme ho teda tam dolů a já jsem fakt zvědavý, jako co se mi teda tím potom jako odemkne, že proč nahoru potom budeme muset postavit už nějaký most, ale tam si myslím, že už budou enemáci. Ale mám dát 10 dřeva, což já v tuto chvíli teda potřebuji momentální chvíli teda 13, jo. Ale vidím to na to, že bych teda dal 10 dřeva teda sem a tím pádem mi se tady vylepší a bude to teda asi nejspíš teda vydělávat daleko víc, předpokládám. I tak je to teda jakože super, že to v půdne dostat teda můžeme takhle upgradeovat, takže za to jsem rád. Takže dalších 10, pojď, hoď to teda tady do tohohle a ještě ty 3, takže raz, dva, 3, hotovo, je to vyřešený a training speed se mi teda zvýšil, takže skvělý, takže ve finále za chviličku můžu mít tyjo nějakou armádu a bude to na pohodu. Takže ještě můžeme upgradeovat i tady ty dřeva, aby mi to teda všechno se generovalo daleko rychlejc. Mě by zajímalo, jestli to má i nějakou kapacitu tady tohoto dřevo, jakože jestli v podstatě jako vždycky musím tam mít jenom ty 3 dřeva, nebo jo, 4 už tam jsou ty krásy, že? To je zajímavý, jo, jsem rád, že se mi to jako zvyšuje ta kapacita a tím pádem můžeme to taky i vylepšit. Tak, skvělý. No ale já teda vezmu lidi a jdeme teda se instantně vrhnout teda sem. A nebudu to hodnotit. Máme teď v tuto chvíli dalších teda 5 nebo 7 lidí, pardon, už mám. A tady musíme jít teda zaútočit. Oh, dobře, mě zabili. Ok, takže tam máme teda docela dost spoustu nějakých lidí, jo, kteří po mně prostě evidentně asi půjdou. Takže moje armáda prostě to jak si vždycky nepřežije. Budeme potřebovat docela dost asi nejspíš těch zbraní. Nevím, jak to teda jako mám toho dosáhnout, abych teda právě získal víc těch zbraní. To ještě nějak teda budem muset vyřešit, jo. Protože jako ty moji modrý panáčci, tak v tuto chvíli doposavat nemají žádnou zbraň. To je na tom nejdůležitější, jakože já jako nevím, proč nemají zbraň, jo. Takže nějak to budu muset vyřešit, počkej, atak plus 1, aha, jo, ono mi to jenom přidává jakože jako jak moc jsme silní, ne že najednou prostě, že by měl mít zbraň, jo, prostě, že jsou silnější, jo, vidíte sami, už jsme jich tam docela dost vyvraždili, že tam jsou jenom poslední 2, takže moje armáda o 2 lidech by je měla teda nějak dostat, že oni se teda taky regenerují. Oh, yes, máme to, ok, takže jsme zabrali další ostrov a vlastně naše impérium může prostě dál růst, nádhera, jo, tak to jsem docela dost spokojený. Já bych to ale viděl na to, že potřebuji samozřejmě i vylepšit ten můj hrad, který jej máme na začátek. Takže já pomalu, ale jistě do toho začnu teda investovat takhle krásně to dřevo. Protože potřebuji to prostě nějak jako tady už konečně zdolat. No takže nějak to teda jako pořeším a pak půjdeme teda nahoru, ale samozřejmě potřebuji dřív nahrabat jako hrozně moc lidí, jo. Takže tam jako budeme docela dost jako ještě sbírat, no. Nebo sbírat, prostě budovat, jo. Jako sorry, tam prostě to bude budování jedna radost. Hele, 12, šup, šopni to tam a už teďko jenom teda 3 dokonce, už jenom 3 dřeva, máme 3 dřeva, můžeme to tam šoupnout, náš hrad se zvýší. A naše kapacita je na 15 teda na to dřevo, takže skvělý. Takže nabereme teda všechno možné dřevo, co tady teda můžeme mít. Myslím si, že takhle by to asi mělo stačit, už máme teda full. Vezmeme všechny lidi, kteří teda tady máme. A máme teda 14 lidí, ok. Mohli bychom teda začít tím, že bychom to dali teda sem, jasně, 10 lidí prvních, jasně další dřevo. Dalších 10 lidí by to šlo tady, tam už potřebuje jenom jednoho člověka. No ale jo, počkej, on se vyregeneroval, takže super, šup, šup ti tam, nazdar.
A tady se mi teda taky generuje dřevo, jo? Takže to je na jednu stranu docela fajn, na druhou stranu celkem na prd z toho důvodu, že toho dřeva potom tady budeme mít jako hromadu, ale očekávám, že tady budeme potřebovat potom ještě i něco jiného, no uvidíme, no. Super, takže to je upgradenutý, takže tam už jsou dva lidi, co zase takhle krásně kácejí dřevo, takže uvidíme. Já si jdu sebrat zase nějaký další lidi. A půjdem teda tentokrát třeba tam dozadu, jo, protože máme zase 11 lidí, takže úplně pohoda, zase to další dřevo, no. Přemýšlím, kde budeme potom tady stavět nějaký most, vypadá to, že to bude asi tady a na druhé straně taky, jo. No, to bude zajímavý, za chviličku podle mě půjdeme právě jako i po těch dalších ostrovech, takže doufám, že se těšíte, protože bude bitevní vřava. Hele, 10 lidí ještě můžu investovat tady do tohohle, takže to tam ještě jako investujem, tady další dřevo, kde se mi bude generovat, takže skvělý. No a už fakt jako pomalu, ale jistě tady do tohohle mostu, no, pojďte hoši, potřebuji už jenom 7 lidí, to už by teda neměl být žádný problém. Máme 4, takže teďku bude 5, jasně. Poslední dva lidi, ty kráso, tak to by mohly být tady dole, ne? No jasně, že jsou tady, hele, už jo hezky ke mně, takže hoši, postavte to tady, nazdár, a jak to vypadá do jisté, ty kráso, ho, to fialový jsou docela těžký, podle mě. Tak tady je ten den hradůčko upgradeovat, schválně, co se mi tím udělá, training speed zase 1,2krát, takže skvělý, takže zase se mi tady budou ty týpci dělat rychleji, což je super, jinak já vezmu teďko svoji armádu, jdeme konečně zaútočit právě na tyhle ty týpky, ty kráso, těch tam je, no to si se mi děláš tak radci, ne, ježiš, ale dobrý, máme to, hele. Já jsem čekal, že to bude teda horší, jo, nebo horší, že to bude teda těžší, ale je to úplně teda na pohodu, takže skvělý, ale kde se mi teda otevře teda nějaký další teda jako ostrov, to fakt teď nevím, jenom přemýšlím, tím to bude někde tady, jo, ale za 40 lidí, jo, ty kráso, to je docela dost, to je docela jako čumem, 40 lidí, ty kráso, ale ok, no řešit to nějak nebudu, jako co se dá dělat, ale hlavní je, že už se mi evidentně asi odemkli teda doly s normálně kamenem, jo, vidíte to sami, že prostě teďko tady teda budeme jako moci konečně kopat kámen. A jo, ten potom budeme moci využít právě tady na nějaký další upgrade na tom našem základním ostrově. Takže jsem docela dost zvědavý, jako jak to dopadne. Nebo spíš teda jako kolik se toho kamene tam teda jako ve finále bude teda jako spavnovat a podobně. No to jsem fakt zvědavý, uvidíme. Hele, šup, ty tam půjdeš, tady dalších 15 lidí může jít tady do tohohle, skvělý. No a jo, hele, takže potřebuji teda taky, koukám, 15 kamene, takže nějak to teda dáme dohromady, dám tam teda dřevo už. Poslední dva lidi a budu mít tady samozřejmě zase další důl na ten kámen, takže nádhera. Jako těch dolů tady prostě musí mít co nejvíc, jo. Už jen z toho důvodu, že aby ten kámen se mi tam generoval jak hovado, prostě potřebuju to co nejrychlejší. No a já vezmu samozřejmě lidi a půjdeme to tam teda jako taky naházet. Mám jako 17 lidí. Potřebuju tady teda zprovozený další doly, takže hele, jeden, šup, pojďte se tam. A druhé, teda vás si jenom takhle sem pošlu, potřebuji dalších 5 lidí ještě někde sebrat. Yes, takže to mám hotový a 5 lidí, skvělý, jo, hele, tak dobrý, hele, ten kámen můžeme teda pomalu jistě už konečně tady nějak jako sbírat. Tím pádem já můžu investovat tady do tohohle a máme to vylepšený, nádhera. Takže jedno je vylepšený, to je skvělý, no ale co teď? Teďko bych to možná viděl na to, že jestli náhodou si našetřím ten kámen a nebudu upgradeovat něco na tom základním ostrově, protože se mi zrovna dá, že ne, ale nechce jít ještě teda jako tady sem, protože potřebuji 40 lidí, jo, když, hele, já ty lidi tam rovnou pošlu, kašlu na to. Dřeva mám teďko full kapacity, takže docela nice a rovno to teda můžu investovat tady krásně asi do dalšího dolu. Potřebuju, a je to hotový, to jsem nečekal, tak to bylo celkem rychlý. Moje pořádní investice tady jedou, ty krásy, a potřebuju hlavně toto všechno nejvíc naupgradeovat, prostě aby to bylo kompletně všechny ready do toho, aby se mi to vytvářelo prostě po 7, jo, chápeme se, že jo, prostě aby to mělo tu největší kapacitu, i když teda to na 30 dřeva vždycky tepe šílený, kde to máš sakra sbírat, to je hrozný. A by the way, moje armáda je teda docela dost velká teďko, už mám teda 25 lidí tady v tomhle tom teda maximum, což je docela hustý, takže tím pádem můžeme jít postavit tady krásně můj nový teda most a už rovnou můžeme teda jít po růžových, takže hele, pojďme to vyzkoušet, sebereme ten zbytek lidí a jdem po nich. Ale než teda asi po nich půjdem, tak asi a nejspíš ještě upgradeujeme to, aby měli teda větší power, teda větší samozřejmě sílu, že jo. Takže to není vůbec jako těžký, stačí, když to má zajdeme sem, dáme tam teda samozřejmě ty dřevo i teda ten kámen, který už konečně máme. Teďko už bych měl schopný, konečně tady jde mít celý kompletně hotový, skvělý a tak plus jedna, no a já jdu sebrat teda zbytek lidí, co tady máme a jdem samozřejmě na ně zaútočit.
Já si myslím, že možná ten jeden útok by možná stačil, uvidíme schválně. Moji jsou docela, vypadají jakože silně ty moji, ale ne, skoro to bylo v pohodě, ale já vezmu rovnou zbytek, co tady ještě mám těch lidí a rovnou na ně zautočíme a teď bychom mě měli dostat. Hoši, již má voj stej, já se spavnuli další, to si děláš legraci, kolik jich tam je do háje, a, ale máme to, tím zbyly mi doma 4 lidi jenom, ty krása, to bylo fakt jen tak tak. Tak schválně, co se mi tady teda odemklo úplně totálně z Brusurovi, jo, to teda vůbec nevím, ale potřebuji ještě 16 lidí, takže vezmu tady zbytek lidí, co tady se mi zase vygenerovalo, již má takový divný jase. A jo, hlavičkej, seber to všechno a jsem docela rozvědavej, co teda tam teda budeme moci nově dělat, když má. Sorry, jsem fláknul do mikrofonu. Jak tak to vypadá, takže ty budu muset dělat nějaký klej, nějakou hlínu, vidíte sami, jako já jsem to viděl teda tady nahoře. No a jo, vypadá to, že teda jako týpek tam prostě bere nějakou hlínu, nebo já nevím, co to je. Bo iron, těžko říct, jako fakt jako nevím. Takže tak já si ale myslím, že jsme dneska porazili docela dost těch armád. A myslím si, že by tady moji lidi potřebovali trošičku jako už odpočinek, no hlavně, jako prostě jako fakt jsme to tady docela dost jako pozabíjeli. Takže pokud se vám videjko líbilo, hoďte samozřejmě lidi like jako vždycky a já jdu sbírat velkou armádu, abych dostal tady ty bílý típky dole, protože ty budou asi fakt jako hromadně těžký. A když tam vidím jako něco 170, jo kámo, jako to bude hodně těžký, to bude na dlouho. Hele, tak či tak uvidíme se někdy příště a zatím se mějte, čus.